Výbor. Tak, Kubo, slyšíš, jaký jsi měl potlesk? Co jsi říkala, Adelko? Že to je anglicky. Ano, Adelka je moc šikovná, poznala, že to je anglicky. Chceš nám také říct nějakou vánoční? Tak ještě jednu si poslechneme. Tak povídej. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš vyzvány? Nesu koledu, upadl jsem na ledu, jak se ke mně zběhli, koledu mi slidli, a ten malý strakačík kousli jenom do paty. Výborně! Tak, my tady máme moc dvě šikovné děti. Kubo, vydržíš ještě chvilku takhle zabalený? Ano. Ano, tak chviličku ještě stůj, Kubo. Tak, jak to šlo obalovat? No jako málo materiálu, nebych to zvládl. Určitě, já musím říct, že velmi povedená část od pasu ke kolenům. A vy jste to vzdal proč? To vzal z toho důvodu, že krásnou slečnu balovat do toaletního papíru je škoda. Tak to je hezké, tedy neupám, že se moc nečervenáš. Já ti vracím mikrofon. No, teď taková možná formalita. Teď bude na vás, divácích, abyste ocenili, který dáreček je lépe zabalený. No, řekli jste si o to sami. Takže, kdo si myslí, že tento vánoční dáreček... A kdo si myslí, že tento vánoční dáreček... Taky dobrý. Výborně, přece jenom máte to asi nějaké přátelé v publiku. Kubo, já tě rozmotám, chceš? Nebojte. Chceš rozmotat? Ano. Ano, Kuba už chce rozmotat, já se ti nedivím. V tom případě já tě rozmotám. A samozřejmě, ale všichni si od nás zasloužíte odměnu. Jak balící, tak i dárečci. Tak a já hned pro